Vážení hosté, milí soutěžici, dovolte, abych vás přivítala na prvním ročníku ostravské argubitky, kterou uspořádal kolega Slavoj Tomeček ve spolupráci s obcí Ostrava Poruba. Zhruba před rokem jsme se účastnili debatní soutěže v Krnově a spoludebatéři nám říkali, že by bylo fajn, kdyby mohli přijet do Ostravy a zúčastnit se podobné soutěže zde, ale zatím se v Ostravě nic takového nekonalo, takže jsme si řekli, že se o něco takového pokusíme. Moje pocity před první debatou, samozřejmě je úplně moje první, takže jsem samozřejmě lehce nervózní, samozřejmě, protože pořádně nevím, co mě čeká, ale samozřejmě se především hodně těším. Debatování pro mě znamená formu toho, jak si získat informace z obou stran názoru na věc a následně to zpracovat a nějak projevit svůj názor. Důraz klademe na to, jaké argumentační fauly soutěžníci používají, jak správně pochopili téma, aby se ho drželi, aby náhodou neřešili něco úplně jiného, což se bohužel občas také stává. Samozřejmě sledujeme přednes debatujících, to, jakým formou jsou schopni své argumenty předat.